90 hodin. No atarashi epizodo eiyokoso. Anata wa watashi tachi ishi no doje ni tsurete ikare. Gemu niosonoshi no mesenia ni nari goku wa kuna maikuro toranza kushon no ito omucho kaita susha o oitu semena masu. Jmete. Bývalí vývojáři z CD Projekt Red vyslyšeli tajná přání hráčů a vytvářejí hru z feudálního Japonska. Bývalí zaměstnanci polského studia si založili nové studio s názvem Dark Passenger a využívají k práci Unreal Engine 5. Jejich prvním projektem má být akční hra z pohledu první osoby, která nabídne PvP i PvE, stejně tak možnost kooperace. Hráči si vytvoří vlastní postavu, může jít o ninju nebo kunoiči a budou hledat mocné tajemné artefakty. V neposlední řadě potěší možnost vybudovat vlastní dojo a pozvat své přátelé ke společnému tréninku. Dle slov vývojářů chtějí využívat mnoho procedurálních řešení, aby každá hra byla jedinečná. A když už se bavíme o Unreal Engine 5, na novém engineu poběží i plánovaný díl Tomb Raideru. S novými detaily ale vyvstává důležitá otázka. Bude tohle ještě Lara Croft? Uniklé detaily nasvědčují, že Crystal Dynamics plánují přinést vysoce kvalitní filmovou akční adventuru. Kódové označení je údajně Project Jawbreaker a odehrávat se má v realistickém prostředí a světem má otřásat záhadná kataklizma, což naznačuje větší důraz na fantasy prvky. Lara Croft má být na vrcholu své kariéry. Znovu, už není mladá, neskušená žena, místo toho se vrhla na život dobrodruha a roky už chrání artefakty. Dokonce bychom se měli dočkat i spolupráce, což pro Laru bude velmi netypické a i to je právě jedna z věcí, kterou fanoušci kritizují. Chápu, Lara je samostatná žena, ale mohla by se třeba inspirovat takovým Nathanem Drakem a trochu si nechat pomoct. Pomoc sice nepotřebuje Lara herní, ale za to ta filmová. Pokračování filmového Tomb Raideru se totiž údajně nedočkáme. Stejně jako Alicia Vikander v roli známé archeoložky. Hlavním důvodem je odkup studia MGM společností Amazon za 8,45 miliard dolarů. MGM nějakou dobu poté ztratilo na sérii práva, o která se momentálně tahají různé filmové společnosti a streamovací platformy. Ať už nakonec práva připadnou komukoli, je téměř jisté, že další Tomb Raider film bude kompletní reboot, který se na dobrodružství jedné z nejvíce ikonických videoherních hrdinek podívá opět z jiného úhlu. Otázkou je, zda je to dobrá či špatná věc. Svůj názor nám můžete sdělit v komentářích. Když jedna postava není dost, aneb nechtěli byste si 6. GTA zahrát rovnou za 4 postavy namísto 2? Dle neoficiálních informací měl Rockstar pro GTA 6 velmi ambiciózní plány. Údajně ve hře měly být 4 hlavní postavy a příběh se měl odehrávat ve 3 městech, prozradil Steven Totilo ze serveru Axios. Totilo navázal na nedávné informace od Jasona Schreiera z Bloombergu. Ten mluvil o mapě, která měla zahrnovat velké oblasti Severní a Jižní Ameriky. Pak ale bylo rozhodnuto soustředit se na fiktivní Miami a příběh dua ve stylu Bonnie a Clyda. Zbytek si tvůrci mají schovat na později do pravidelných aktualizací s novými misemi a městy. Určitě jste nezapomněli na mladého a pohledného Sherlocka Holmese od studia Frogwares. Tak teď si ho představte v příběhu inspirovaném HP Lovecraftem. V roce 2006 vyšla na počítač adventura Sherlock Holmes The Awakened a Frogwares aktuálně plánují kompletní remake. Tvůrci se drží tajemného příběhu, který je protkán příběhovým obloukem mladého Sherlocka Holmese, který se ujímá svého prvního velkého případu. Jakmile se usadí v Londýně, pomáhat mu bude nově poznaný parťák John Watson. Vývojáři předělávají celou hru od základu, poběží na Unreal Engine 4 a využity jsou nové asety, případně ty, které mohou přepracovat Sherlock Holmes Chapter 1. Přidávají také zcela nové herní mechanismy a současně přepracovávají ty původní. A i bez sponzora nemůžeme zapomenout na herní drobky. Jak by se vám líbilo hrát třeba God of War na zahradě? PlayStation přichází s novým licencovaným ovladačem, který z vašeho mobilu udělá handheld. Pakliže vlastníte iPhone a zároveň využíváte službu Remote Play, je tento ovladač přímo pro vás. Co všechno zařízení umožní, najdete popsané na našich stránkách. Steam se chce zamyslet nad tím, jak bude zaujímat hráče novými obrázky. Ty totiž bývají často zneužívané a je na nich umístěna informace o slevách, případně oceněních. Proto od září letošního roku vstoupí v platnost pravidla, která zakazují uvádět na hlavním obrázku to, co se hry přímo netýká. A ještě si ukážeme jedno zajímavé video. Představte si hru Bully z roku 2006 v Unreal Engine 5. O, počkat, nemusíte. Tady to je. Jedna z původních her Rockstaru se dočkala fanouškovské předělávky, který takzvané GTA ze střední přetvořil v novém engineu. Můžeme vidět detailní prostředí i věrohodné postavy, ale také nějaké nedostatky, jako třeba lipsync. Víte, co mě teď napadlo? Jedna epizoda 90 hodin v Unreal Engine 5. Tak uvidíme, třeba se ve čtvrtek Gelovi zarychtí po trochu kódování. Tak ahoj!